zdravím, tady je Radžníš a vítejte v Světeckém kompasu na měsíc únor. No, já už tady sedím a jsem připravený, abych vyložil karty pro jednotlivá znamení inekválního studentského zvěrokruhu a stejně jako každý měsíc platí tady určité věci. Za prvé, můžete shlédnout Světecký kompas podle slunečního znamení, což je tak, jak jsem ho vytvářel, poté podle svého měsíčního znamení, také podle ascendentu. Ti, kteří mě už odebírají déle, tak pravděpodobně tyto údaje už vědí. Pokud jste noví, tak mrkněte na popisky tohoto videa. Jsou tam odkazy, které vás nasměrují na kalkulátor inekválního siderického zvěrokruhu a po zadání svých údajů jednoduše zjistíte, kde vám stojí slunce, kde vám stojí měsíc, kde máte ascendent a podle toho můžete už shlédnout tyto pořady. Odkaz vás vede na stránky astrologa Athena Chimenty. Může se stát, někdo mi to psal, že se to tak párkrát stalo, že vám kalkulátor vyhodí error, potom počkejte, server je přetížený, vraťte se tam později a můžete své údaje zadat znovu a zjistíte ty údaje, které potřebujete. Takže trošičku trpělivosti, ale já myslím, že to zvládnete. No a tento měsíc budu používat i na výkladu karty Anděl hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, a špalíčky, což mě vede k myšlence, že pokud byste chtěli vstoupit do roku se špalíčky, což je roční online seminář, tak též v popisku videa najdete odkaz na mé webové stránky, kde lze do tohoto ročního programu vstoupit. Nechávám ho otevřený v průběhu roku, nakonec mi to takhle přišlo, že to mám udělat. Zdá se, že nejenom já před koncem roku jsem měl hluboko do kapsy, mnoho z vás má určitě taktéž, takže procíťte si a když uvidíte, že je to správná chvíle, můžete do něj vstoupit. To by bylo asi všechno z mé strany. No a teď už se pojďme podívat na jednotlivé výklady. Užijte si je. Blíženci, já vás vítám u vašeho čtení, míchám se tady už palíčky. A podíváme se pomocí karet, co vás čeká v únoru. Jachoziel, Majaxaniel, Emeziáš, Valiel, Afohiel, Momagaháš. To je zajímavá trojice. Ciáš, Zahajel, Vagaviel. Mám dojem, že někteří z vás mohou projít v únoru nějakou duchovní zkušeností zasvěcení, protože Valiel představuje přepojení vědomí a Afohiel zasvěcení jako takové a Momagaháš zisk, tedy může to být zasvěcení do nějakého systému, který pracuje s hojností. Zároveň se mi ale ukazuje také na to, že zasvěcením ztrácím ochranu a potřebuji se konfrontovat se skutečností takovou, jaká je, a musím si uvědomit, jaké jsou moje úkoly, co je mým úkolem, co mám udělat, co mám naplnit, mám za to odpovědnost. A stejně tak, jako Momagaháš hovoří o hojnosti, tak i Vagaviel o ní hovoří, protože tam musí dojít k uvědomění, co si já představuju pod hojností.
A já si na tyto otázky mohu odpovědět teprve tehdy, až když se oprostím od očekávání druhých lidí, od jejich názorů a vlastně kdy se spojím se svým vnitřním energetickým oběhem. A to je to, co cítím, že tady dochází k přepojení toho vědomí, že si vlastně musím uvědomit, jakou jdu duchovní cestou, jestli si ještě zakládám na nějaké bolesti a také to, co se skrývá ve studnici mých přání, co tam vůbec je. A já to objevuji díky tomu zasvěcení nebo díky tomu, že došlo u mě k přepojení vědomí. Valiel představuje dračí dech a andělské pohlazení, tedy zase moji konfrontaci s něčím, co mě přesahuje, co má velmi odlišnou energii. A nad tím je velmi zajímavé i zase spojení anděla a draka v podobě Jachoziela. Ve vašem životě tedy může být bytost, člověk, který má výrazně odlišnou energii než vy. Spíš bych řekl, že vy máte tu dračí a on má tu andělskou, která je napojena na nějaký vyšší záměr, kde dochází, když se střetnou vaše světy, k tomu, že najednou před vámi není nic. Najednou před vámi je neznámo, prázdno a vy potřebujete prorazit a k tomu vy používáte svoji dračí sílu. Možná, že pomáháte někomu, kdo má andělskou energii. Ale Jachoziel to otevírá všechno ve sféře intimity, co znamená, je to obrovská blízkost, kterou prožíváte s někým nebo s něčím. Možná, že s něčím prožíváte blízkost s nějakým duchovním názorem, s duchovním systémem. Vede vás to k větší laskavosti. A mně se tady trošičku teď zobrazuje takový vhled, kdy laskavost je nový stav vaší mysli, když to tak řeknu, kde předtím byla krutost, výčitky, odsuzování. A to není něco, co bychom tak nějak chtěli ve svém životě, ale co se tam objevuje v tu chvíli, kdy tak nějak upřednostňujeme tu dračí energii, která potřebuje prorazit, která potřebuje se postarat o to, že přežijeme. A ještě mi tady chodí říct, že s tím souvisí to přepojení toho vědomí. Že vlastně v momentě, kdy k němu dojde, tak my se ocitneme ve sféře té laskavosti a toho, že přijímáme spíš ty věci tak, jak jsou, než tak, jak si je přejeme mít. Takže se vzdáváme své kritiky, vzdáváme se svého hodnocení, prohlubujeme svůj mír, odstřiháváme se od lidí, chováme se k ním úctivě a láskyplně a boříme také ustrnulé struktury a vztahy a navazujeme nové a to je součástí té cesty. A to proto, že potřebujeme objevit to naše vnitřní skutečné přání. Ego, to je to, s čím bojujete. To je to, co vám říká, že musíte jít za svými cíly a bojovat za ně. Hobby je vlastně přístup, který vy volíte k životu. Váš život je hobby, váš život je koníček, váš život není boj. A obavy je to, co máte. Obavy, které také plodí vaše ego. Obavy, které plodí to, že je zatěžko přijmout složitost toho života. A také máte obavu, že se nebudete moct vrátit k tomu, co vám dříve nějakým způsobem prospívalo. Jako pomocníka tady hodně cítím toho Vagaviela, protože to je moment, kdy dávám svému nitru, nikoliv svému egu, hluboké a upřímné ano. Takže je to o uvědomění si toho, co já potřebuju. Co potřebuju. A když si to skonstatuju, tak o to můžu požádat. Když o to požádám, žádám své vyšší já. Dávám to do plánu své duše a nemusím na tom lpět, nemusím lpět na tom výsledku.
Takže je to o tom také přecvaknout trošičku způsob svého uvažování, že ne všechno musím vyzískat tím, že tlačím na pilu, tím, že za něčím jdu, ale tím, že se odpoutám od toho, co si přeju a dávám tím svému nitru ano, nebudu se ničit. Já tady spíš cítím tu kritiku spíš vůči sobě, než vůči druhým lidem. Konec konců tady kolem vás ani ti druzí tolik nehrajou roli, až na toho člověka, který vám pomáhá probudit ve vás tu laskavost. Přijde mi, že tam může být člověk, na kterého když promluvíte, tak se třeba rozpláče, protože mu přijde, že jste na něj zlí. A že vlastně tím nějakým způsobem změkčí trochu vaše energie a že to je součástí toho zasvěcení. Protože jinak vy tady můžete mít dojem, že jste nepřizpůsobiví, že neumíte komunikovat a vlastně vy to tím jednak zjednodušujete a pak to taky schazujete ze stolu. Schazujete ze stolu i možnost nějakého řešení té situace. Takže léčení intimitou, tedy spojením s někým, kdo má andělskou energii, můžete změkčit svoje ostré hrany, svoji pichlavost, svoji nespokojenost, svoji kritiku a můžete začít vnímat svůj život trošičku víc jako hobby. Plus mi chodí, že to hobby je u vás také cílem v měsíci únoru. Najít něco, co vás bojí, abyste porazili svoji nespokojenost. Tak, podíváme se ještě na karty, jak nahoře, tak dole, které něco řeknou o tom mostu, který máte přejít v tom měsíci. Odkud kam? Odkud jdete, kam se máte dostat? Božský záměr, což je něco jako vyšší záměr vlastně u Maja Xaniela. Nahoře máme inspiraci, dole máme božskou inspiraci. Spojením toho vzniká uzdravení, což je ten proces toho léčení tou intimitou. Takže skutečně odevzdat obavy a podřídit se vyššímu záměru než svému egu a máte to. Máte splněné své přání a dosáhnete hojnosti, protože budete mít ten klíč. Tak já vám přeju, ať tomu klíči dospějete co nejdříve a budu se na vás těšit v březnu. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Machalová, Žaneta Šustr, Marlén Šulcová, Iveta a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cicha, Jarmila Cerelová, Helena Dubková, Vladislava Ederová, Vendula Filařová, Martina Frídecký, Robert Gregorová, Vladislava Čandra, Gary Bansury, Chotašová, Bohdana Janošíková, Martina Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libuš Angolová, Simona Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Rezimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdenka Svítící, Beruše Svorňová, Zdenka Vachulová, Jana Bedlichová, Hana Vlková, Petra Zouhar, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.